Dobrý den, vítejte u dalšího videa firmy Kopos Kolín. Mé jméno je Jiří Němeček a dnes si povíme něco o IP krabicích KSK. Řada krabic KSK je tvořena čtyřmi velikostmi. KSK 80, KSK 100, KSK 125 a KSK 175. Všechny čtyři jmenované krabice v základu jsou vyrobeny ze světle šedého materiálu RAL 7035 tak, aby byly sladěné s barvami našich elektroinstalačních trubek. Tyto krabice mají společné technické prvky. Jedním z nich je měkké vstupy, které jsou tvořeny membránou, to znamená, zde není vylamovací vstup, ale je zde membránový vstup, který utěsňuje vložený kabel, případně vloženou trubku a splňuje tak IP66. V každém balení najdeme také montážní šrouby pro připevnění víka. Montážní šrouby jsou nerezové, tak aby odolávaly vlhkému prostředí a nevznikal zde rez, který by potom stýkal po víku. Dále v balení najdeme krytky montážních šroubů, kterými připevníme krabice na povrch. Tyto krabice lze připevňovat na povrch i hořlavý, to znamená, že jsou schválené pro stavební materiály třídy hořlavosti A1 až F. Co se týče té utěsněnosti, tak nejen vstupy jsou utěsněné, měkčený materiál je také umístěn na lemech, nebo na tom horním okraji krabic, kde zároveň slouží jako těsnění mezi samotnou krabicí a víkem. Takže po dotažení víka ke krabici ten měkký přístřik působí jako těsnění. Nemusíme žádné těsnění vkládat nebo dodávat, zatěsňovat silikonem, prostě je to integrováno přímo na krabici. Uvnitř krabice najdeme několik věcí, jsou to především sloupky, na které můžeme umístit svorkovnice přímo určené pro tento druh krabic. Je to svorkovnice SKSK1, v případě těch větších variant je to větší svorkovnice SKSK2, ale o té si ještě řekneme. To umístění svorkovnice na dno se dělá pomocí speciálního vícehranu, který nám umožňuje svorkovnici umístit v několika polohách. Takhle si ji můžeme pootáčet a to buď ve středu, anebo blíž jedné stěny, kdy se potom nám tady otevře ten vnitřní prostor pro uspořádání jednotlivých vodičů. Tak měkký přístřik není pouze tedy na vstupech ani a na těchto lemech, ale je zároveň i na místech, kde se krabice připevňuje k podkladu. To znamená, že i šroub procházející skrz krabici do hmoždinky, která je umístěna v podkladu nebo do dřevěného materiálu, tak prochází měkkým přístřikem, který vlastně utěsňuje tuto krabici nebo ten šroub, aby nevnikala voda ani zezadu. Abychom zajistili dobré vlastně elektrické krytí, to znamená, umísťuje se na hlavičku šroubu ještě tato krytka, která je také součástí balení. Tak, pojďme se podívat na to, jak se s těmito krabicemi pracuje z hlediska vstupů. Pokud chceme do tohoto vstupu zavést kabel, je to velice jednoduché. Šroubovákem nebo patřičným nástrojem napíchneme membránu, vezmeme kabel a vtlačíme ho do membrány. Tak, možná zde je vidět krásně na tom vstupu, jak je utěsněný, jak ta krabice drží. Tento vstup nemusíme dále dotěsňovat a pořád nám krabice splňuje krytí IP66. Pokud se ale rozhodneme zavést do krabice elektroinstalační trubku, musíme se k tomu vstupu chovat trochu jinak. Je to membránový vstup, ale je potřeba vytvořit otvor takový, abychom tam dokázali vtlačit větší průměr trubky. To znamená, zde by se nám to nepovedlo, proto si vezmeme nůž, řezáček,
nařízneme lehce membránu ve dvou směrech, to znamená takový křížek, nikdy ne do krajů, tak a opět vložíme trubku do připraveného otvoru. Tak, tak to máme připravený vstup pro elektroinstalační trubku a i tento vstup je utěsněný s hodnotou IP66. Tak. Krabice KSK v základní barvě, jak jsem říkal, jsou 70-35 RAL, to je ta světle šedivá, nicméně od letošního roku vyrábíme také novinku a to je v černé barvě, která je zase přizpůsobená trubkám, které vyrábíme také v černé barvě, nebo i ke kabelům, tak kde je požadavek, aby vlastně tyto krabice byly co nejméně vidět, tak se používá varianta těchto černých KSK krabic. Když se budeme věnovat jednotlivým dimenzím, tak KSK 80 má vstupy do velikosti 20 mm, to znamená, zde můžeme umístit elektroinstalační trubku 20 mm průměru jako maximum, nebo samozřejmě samotný kabel. Tak, když budeme u velikosti KSK 100, zde je průměr už 25 mm, takže po vytržení celé té membrány, což si můžeme ukázat tady na tom vzorku, to je další varianta, to znamená, vytrhneme celou membránu, nepotřebujeme k tomu žádný nástroj, vezmeme trubku průměru 25 mm, vložíme ji do otvoru a opět poměrně silou, aby zůstal ten vstup utěsněný, ji vložíme do otvoru a zůstává utěsněné. Ten vstup zůstává utěsněný, takže 20 mm maximálně, 25 mm maximálně a tady u těch větších krabic se bavíme také o vstupech 25 mm, které jsou membránové, ovšem tyto dvě větší krabice skýtají ještě možnost nad rámec těchto membránových vstupů vylomit tuto část a vlastně vložit si tam trubku větší dimenze, v tomto případě 32 a v tomto případě až 40 mm v průměru. Tady samozřejmě potom už je to nad tou membránou, to znamená, zde už to dotěsnění je většinou realizováno pomocí kabelových průchodek, které se dají samozřejmě také na trhu dokoupit. Tak, co se týče té větší řady, to znamená KSK 125 a KSK 175, tak do těchto dvou jmenovaných krabic už se vkládá poněkud jiná svorkovnice. Ta svorkovnice se jmenuje SKSK 2 a tato svorkovnice se vkládá na sloupky, které obsahuje tato krabička, takže buď ji můžeme dát sem, v podstatě kam se nám bude hodit sem, ve všech čtyřech směrech může být umístěná. Jak svorkovnice SKSK 1, tak svorkovnice SKSK 2 je složena z pěti samostatných šroubovaných nebo šroubových svorek, které umožňují vkládat vodiče a dotáhnout v podstatě pod jedním šroubkem. Tak u největší krabice, což je KSK 175, zase máme variantu, kdy můžeme umístit svorkovnici zde nebo na druhé straně, zase to je svorkovnice SKSK 2. Samozřejmě, pokud se nerozhodnete pro tyto svorkovnice, můžete použít klasické svorkovnice bezšroubové, nicméně dno těchto krabic je opatřeno několika místy, kde je možné přichytit jednak TS lištu, jednak také například i tištěný spoj, anebo cokoliv, co potřebujete právě pro vaši realizaci. Tak, ještě se vrátím k tomu materiálu, ze kterého jsou krabice vyrobeny. Víko je velice kvalitní, je to polyamidové víko. Těla těchto krabic jsou vyrobeny z polypropylenu a oba dva jmenované materiály jsou UV odolné, to znamená, nemusíme se bát tyto krabice umisťovat ve venkovním prostředí, že by nám nějak degradovaly. V podstatě vydrží velice, velice krásně, velice dobře.
Tak za mě je to asi všechno. Já děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. Děkuji, nashledanou.